To počasí venku se nám začíná docela kazit. Konečně teda ta příležitost se pořádně ponořit do her. A když už tam budeme, tak proč si nevybrat nějaký pěkný místo a aspoň se trošku ohřát. Zdraví všechny hráčky, vás vítám u dalšího Robloxu. No a samozřejmě jsme tady zpátky v našem Houselandu, což je vodní park, který my si tady stavíme. Zatím máme hodnocení 2,5 hvězdičky z 5. To není nic extra, ale já musím říct, vypadá to tu docela pěkně. Od minula jsem upravil jenom nějaký detaily, rozmístění lamp a tak podobně, ale jinak samozřejmě ta většina na dneska čeká. A proč je tady zase ten bordel? A můžete mi vysvětlit, kdo je tak línej to dohodit do koše, že to hodí vedle koše, nebo to někdo házal z dálky a netrefil se, ne? Pane bože, prosím tě, uklid to. Mimochodem, když už jsme v tom, já myslím, že jsem vyzkoumal uklízeče. To znamená, že my můžeme počkej, kde pak ho máme? Najmout uklízeče 5 kilo a 15 dolarů za minutu. To je slušný plat. To je slušný plat, tak počkej, už doufám, že přijdeš a budeš uklízet. Hello. Hele, uklízeč Ernesto. Ernesto, prosím tě, běž a uklid všechno, protože hele, tady to máš první, uklidíš to. Yes, uklidil to. Krása, tak konečně to by. Jo, tady je ale všude bordel. Vidíte to? Ty krása, jak to ještě někdo hodil, tady schoval to za lavičku, aby to nebylo vidět. Tak to ne, Ernesto, prosím tě, máš těžkou práci, ale máš hodně peněz, takže se znáš. Okay. My když se ale podíváme, tak tady nám lidi fňukají, že chtějí sprchy, což samozřejmě dává smysl, protože když se koupete v bazénu, tady ten je v pohodě, ale ten dětský. Víte, jak vypadají dětský bazény, ty děti tam vypouští všechno možné. To se nebudeme bavit, ale samozřejmě dává smysl, že když z takového bazénu vylezete, tak se samozřejmě chcete vysprchovat. No a nám tady někde odemkly sprchy. Tak počkejte, ty my si najdeme. Jo, tady máme sprchy a jak přesně to funguje? Tady, jo, to můžou být sprchy ze zhora, ale my chceme sprchy ze spoda. A jaký je rozdíl mezi těmahle sprchama? Jo, to je vysoká a to je nízká. Chápu. Počkej, že tady by se mohli udělat nějaký prostor, který bude vhodný jakože na sprchy. Co? Takhle kolem to by nemuselo vypadat úplně špatně. No a teda naházíme sem někam ty sprchy, jako já přemýšlím, jak by to mělo vypadat, jo. Ale já myslím, že na tomhle nemáme co vymýšlet, ne? Tak, jak to tady vypadá? Já myslím, že. Počkat, moment. Možná už vím, proč ty sprchy jsou menší. Proč nám tady sprchy visí? A počkej, oni fungují. Oni fungují, Ježíše Maria. No dobře, tak to ještě asi předěláme. Že samozřejmě ono to funguje, ale znáte mě, já jsem autista, já tam nemůžu mít takovéhle věci. Tak, teď by to mělo být v pohodě, tak doufám, že vám to bude stačit, protože zatím, hele, je jich tu 10. Zatím se 10 lidí nebude sprchovat najednou ani náhodou, lidé, že by to byly nějaký orgie, ale to snad zatím nehrozí, takže ještě jim tady kolem můžeme udělat nějakou takovou cestu, kterou zatím nebudeme zas tak hrotit, protože si myslím, že zas tak cenu nemá. Sice tady ty lavičky, nevím, kdo by chtěl sedět tady za sprchou, protože sedíte tady, někdo se začne sprchovat a léje vám to na hlavu, ale, hele, proč sakra ne? Jinak já, když koukám tady kolem, tady frajeři, mrkejte na to, ty už to tady mají fakt rozrostlý, takže my nejenom se tady užijeme výhled na měsíček, ale my hlavně dneska, lidi, vy víte, co já chci udělat, já chci hlavně tobogány. Já chci tobogány a jdem to teda vymyslet. Zatím si můžeme zapnout výzkum i tady na vodní tobogány, ale ty mi zatím potřebovat nebudem, protože já, který chci, jsou samozřejmě ještě zkusíme normální skluzavky, protože já koukám, co my tady můžeme posadit, můžeme posadit až takhle velký. Tak to je, ale já se bojím, že my na to máme malý ty bazény, ale počkejte, na to se my musíme zaměřit. Co mě ještě někdo doporučoval, ať si tady v shopu nakoupím za Robuxy nějaký pokročilý stavící možnosti, že se vlastně vypnou ty kolizní bloky, který by mi to blokovaly a stojí to 350 Robuxů, tak já nevím, kašlem na to, koupíme to pro video všechno. No a počkejte, teď už teda konečně jdeme na tu důležitou část a to je teda stavba nějakého tobogánu. Já, lidi, já absolutně nemám představu, jak to bude fungovat a jak takhle velká skluzavka se staví. Ale můžeme, počkejte, jo, můžu si vybrat barvu, dobře, chceme červenou a teď. Jo, my si takhle můžeme vybrat zatáčku, velkou, malou a hádám, že to bude muset postavit z kopce. A počkejte, můžu já udělat zatáčku, která pojede? Nemůžu udělat zatáčku, která pojede z kopce? No lidi, tohle možná bude postavit oříšek, ale hele, tady to takhle uděláme, jo, a teď už to jde dolů. Teď už to jde dolů a počkej, já bych chtěl. Tyjo, to je hrozně malej tobogán, my budeme se udělat větší, ale počkej, tak tohle by mohlo být OK. No a teď počkej, teď to chceme rovně. Ne, já chci rovnou zatáčku, jak to teď udělám? To stavění je fakt zvláštní, já to chci udělat tak, aby. Ježišmarja, ne, nebudete mi tady jezdit do země, já potřebuju nějakým způsobem, aby mě,
jak to udělám rovně? Jo, možná takhle, lidi, musíme to vyzkoušet. Yes, tak počkej. Takhle to postav, dobře. A teď rovně a klesat. Rovně a klesat to by, no to nevíde. To nevíde, Hergo, tak počkej. Takhle a takhle. Co říkáte, hele? Nejsem si úplně jistý, jestli to bude fungovat, ono přece tím, že, ale jo, hele. Je to celou cestu z kopce, já myslím, že by to mohlo být OK. Ještě chci přebarvit tady ten jeden kousek, protože to se mě... Počkej, jak to přebarvím? Ne. Jo, takhle, chci to krásně červený a počkejte. Ještě předtím, než já to otevřu, chci vidět, jestli to můžu jako testnout. Jestli se tam můžu jít postavit a počkej, hele, enter right, jasně. Tak si sedni, jedu, super, jedu. Skočím a žiju, tak dobrý. Prý jste mi psali do komentářů, že i ty lidi můžou umřít, že když narazí nebo něco, tak se zabijou a no, napadá mě teď, že nevím, jestli je dobrý, že ty lidi skáčou tady přímo před ten tobogán. Tam, když se někdo srazí, no budeme věřit pravděpodobnosti, že prostě nevíde najednou, aby tady dojel. Počkej, okay, tady kdo skočí a když dojedete, tak vám ten člověk skočí na hlavu, ale to je problém budoucího hauze. Kašlem na to, jdem to otevřít a jdeme na to. Dámy a pánové, přistupte blíže, náš tobogán je otevřen a kdo bude ten první šťastlivec, kdo to vyzkouší. Hej, co? Ty se zasek v tom? To myslíš vážně? Ty se zasek ta... Ježišmarja. On umře mi tady. Já na ně kašlu, on se tam zasek. Tak máš smůlu, kamaráde, ty tam budeš na věky. Ale hele, jde tady první, Hilton. Hilton jede, vypadá to, že jede dobře a já myslím, že v pohodě, ukáž, hele, už tam jdou další a já myslím, že v pohodě, hele, už jdou další, tady ten bohužel je tady zaseknutý, s tím nic neuděláme, kámo, ty už tady budeš asi na věky, no a tobogán, já si myslím, že my máme více než hotový, jako tady to jede, je to krásný, takže ježišmarja, tohle ale lidi, podívejte se tam na ty fréry, co mají za tobogány, my jsme pořád na začátku, my musíme jít makat mnohem víc, jak jsou na tom vůbec tady naši návštěvníci. Hodně z nich je šťastných, to se mně líbí, ale tady ten prostě není šťastný. Blbý je, že nám nepíše, proč jsou šťastný. Tady oni nám píšou, co tady dělají, ale že by tady byl důvod, proč třeba tenhle ten je úplně nešťastný, to jako nevím. Takže prostě je to značně omezný, je vidět, že to je pořád beta, no. Ale hele, tento tobogán my tady máme a já chci ještě zjistit, jestli dokážeme postavit ještě jeden větší tobogán. Protože hele, my když si dáme tady a už můžeme stavit i vodní, ale ty si ještě necháme. Já chci zkusit postavit ještě úplně tu největší skluzavku. Kde my ji máme? Vemí. Co se s ní děje? Proč je bugla tady? Ne, dobrý, není bugla. My můžeme postavit takhle obrovskou. Já bych chtěl postavit nějak přes tohle, aby třeba končila tamhle, aby byly postavený takhle do sebe. Hele, to mi nějak zvládnem. Počkejte. Hele, když to postavíte, je velký jak hovado. To je strašně velký, ale počkej. Hele. Dáme zase nějak. Ne, počkej. Počkat. Ne. Jo, tak pokud to chápu správně, tak mi nejdřív musíme postavit tady takhle jako rozjezd dolů a pak můžeme dělat takhle zatáčky, jo. Ale bojím se, že nám to teda nevíde, jo. Ale počkej, hele. Tady to postavíme takhle. Jo, to je strašně ale brzo dolů. Škoda, že my tady nemůžeme udělat mírnější ten zkus. Pak budeme moct dělat i jako rychlejší ty tobogány. Uděláme nějaké akce, taky ty kamikadze, co jsou tamhle vzadu. Ale teď musíme brzdit, protože teď já chci, aby jako to nejelo zas tak rychle, protože hele, tady to rozfrčí, takže počkej. Jo, tady zatočí, tady to chci zase rovně. A malej sešup dolů. Ne, to je na prd. To je na prd, jak my to uděláme. Tak my to uděláme tady ještě takhle rovně. Já přemýšlím, no to je, no jako, bylo by to skvělý to mít takhle postavený, ale trošku se bojím, že to úplně nebude tak, jak bych si představoval, no. Ty kráso, jak my to teď uděláme. Ty kráso, já se trošku bojím, že mě to nějak nevychází tady. Ach jo. Hele, já myslím, že jsem to možná vymyslel. Musel jsem to teda celý zbořit a celý jakože postavit znova, ale hele, tady jako je to taková jedna zatáčka, ale bude prudší, bude rychlejší a možná, jenom možná by mohla fungovat. Musel jsem otočit i ty schody, takže počkej. Já si to jdu ještě vyzkoušet. Tak podělej, jedu, nohy mě koukají ze spodu toho na tom tobogánu, ale vypadá, že jedu. Ne. Ne, já jsem se zabil, já jsem mrtvej, ne, můžete mě říct, co se stalo, já jsem se zabil, to ne, tak já tady stavím hodinu tobog, ale ještě se zabiju, to snad ne, ne, tak to je na prd. Já potřebuju fakt velký tobogán. Já potřebuju hlavně velký bazem, či oni, či what, co se s ním stalo, co oni mě tady, oni se, ne, dobrý, já už se bugujou, ale,
To snad ne! Víte co, necháme to zavřen, jdeme se věnovat ostatním věcem, protože hele, tady oni mě fňukaj, že si nemůžou nikde lehnout, jo, protože moment, oh yes, já už jsem totiž vyzkoumal ty lehátka. Jo, máme, oh, no tak to je skvělý. Máme tady lehátka, to znamená, že my když tady někde uděláme plochu, kde oni budou moc chillovat, tak budou chillovat a to přesně já chci. A rovnou můžeme začít stavět někde tady, protože tady já bych potom časem chtěl úplně nějakou nejvíc chill zónu, protože tady na té straně už potom bude postavený úplně obrovský bazén, kde právě chci to skoncipovat tak, aby jsme tam potom rovnou měli i nějaký ty, a víte co, v náš možná ho můžeme stavět rovnou, protože na ten, tobogán zatím kašlem, ten já potom zbořím, možná to tady necháme takhle bejt, anebo to vymyslíme potom časem, ale tady určitě já chci teď začít stavět bazén, který bude jakože fakt velký a bude hlavně fakt koncipovaný tak, aby se tam mohlo, jak už tam jdou koupat, nehoši, já to tady stavím, ale aby tam mohly být ty velký tobogány, protože to je přesně to, co my teď potřebujeme. Ty vole, mě tam ten tobogán tak rozčiluje, že nefunguje, já ho musím jít zbořit, lidi, já jinak nemůžu normálně dál fungovat, protože mě to tak vytáčí, že to nejde. To je prostě, to tady to nevyřešíme, to bychom tady, i když, ne, to by bylo zbytečně složitý tady dělat nějak, i když počkejte, já se chvíli zamyslím. Ne, kašel na to, já jsem přemýšlel, že ty dva bazény nepropojím a neudělám tam nějaký mostík, ale to bychom museli zbořit i tuhle tu skluzavku. Ne, na to kašlem, to je fakt blbý, to radši zbořím tenhle ten tobogán. Tady ještě taky přiděláme takhle posezení, že přece jenom já myslím, že v bazénu chcete především ležet a ne tady sedět na těch lavičkách, takže i tohle možná, ale jo, ale někdo tady sedí, tak jim to asi tolik nevadí, ale jinak jo, já věřím, že to tady bude zatím takhle docela hezký. Trošku tuto zvelebuju opravdu jenom maličkosti, ale já myslím, že to je fakt pěkný. Ještě tady můžem vymyslet nějaký ty lampy, ale oni mě tady fakt na hrozně místech překážej, ale hele, něco takovýhleho. Zkouším tady designování, no, moc se mi to nevede, ale aspoň něco. Protože já chci, aby tady budu začal taky ten paradise pro ty vášněvý milovníky aquaparku, protože tady budou nějaký konečně velký tobogány a možná pomalinku rovnou můžem začít. Já ještě přemýšlím, ještě na co bychom se možná měli zaměřit nějaký nový krámky, protože počkejte, máme tady vyskoumaný nějaký nový, což je tady nějaký na ovoce, nějaký na džusy, což bychom možná mohli nakoupit. Musíme pořád myslet na to, že musíme vydělávat prachy, takže počkejte, postavíme něco takovýhle, je to teda docela drahý, jo, to nebudu kecat, ale já si myslím, že když to postavíme takhle hezky, že by to mohlo být i jako fakt pěkný, a jo, to jsou obří obchody, to jsou obří obchody, takže ty postavíme nějak třeba takhle, ono je to podle mě asi dost jedno, tak ty to tady krásně zvelebíme. Hele, já to tady stavím a oni už mě tady otravují, abych jim tady nosil melouny, no tak to ne, počkejte, my budeme potřebovat vlastně, já jsem si úplně neuvědomil, co všechno to obsahuje. My budeme potřebovat další, a my, ježišmarja, no tak počkej, můžu to nějak zavřít, já to postavím a nemám to vůbec vyřešený. Ježišmarja, počkej, můžu to, já to nemůžu zavřít, oni budou naštvaný, že nedostanou to, co potřebujou. No já vás tady obsluhovat nebudu, já vás tady obsluhovat nebudu, zapomeň na to. Vem si a vypadni, vem si to a vypadni. Jo, ale za 20. Wow, tak to vydělává hodně peněz, na to bychom se měli zaměřit. No počkej, tak za diamanty, dobře, vemte si mý prachy a už běžte pryč. Tak počkej, jo, už můžeme najímat. Potvrdit, tak prodavači přijdou, zásobovače bychom potřebovali navíc taky. Jo, a můžeme najmout dalšího, super, takže najmeme dva zásobovače, ty by to měli stíhat, tady to se za chvilku rozjede. No a pojďme zvelebovat, protože tady je ještě spousta práce. Tak co na to říkáte, hele, makám tady stánky. Už jsou postavený, už se maká, už se zásobuje. Tady jsem udělal taký posezení, který vlastně ani nevím, jestli bude fungovat, ale snad jo, jinak lavičky tu jsou, najít se tu můžou, odpadkáče, světla, kytky. Tady takovýhle krásný ostrůvek, co bych chtěl udělat ještě tady, než se vrhneme konečně do těch tobogánů, tak tady přesně zase přidáme nějaký takovýhle jednoduchý, opravdu jednoduchý posezeníčko, ať opravdu ty lidi můžou chillovat. Teď mě napadá, že jsme to tady udělali zas dost blbě nesymetricky, ale ne. Hele, takhle to je v pohodě. Jo, takhle já myslím, že to je v pohodě, protože ten bazén potom stejně chci rozšiřovat touhletou stranou. Chtěl bych tady udělat nějaký velký bazén, který bude mít různé takovýhle cesty, ale dost kecání, dost vybavování tady, protože hele, už tady mají, měli vydělávat fakt dost peněz. Zatím jsem teda nechodí dost lidí, ale ty jsem zatím potom časem přitáhnem. Chci se ještě podívat na hodnocení, to máme. Hele, 3,5 z 5, to už není vůbec špatný, hele. Už jsou docela v pohodě. Chci se podívat tamhle na to, jak
jsme na tom, ale už vydělám 4 500, pohoda, pohoda. Má skluzavka vydělala už 20 000. Tady ty skákací prkna 7, to je v pohodě, a ty velký skoro 5, tak to je fakt v klidu. Takže tohle máme vyřešený, no a teď to začne, protože hele, chci tady tobogán. Chci tobogán s, jaký je rozdíl mezi tímhletím? Jasně, tohle je tobogán, kde se sedí, tohle je tobogán, kde se leží, no takže bychom konečně chtěli koupit taky něco, kde se leží. Počkej, hele, a tohle už je hotový. Tak to bychom možná mohli zkusit koupit, aby jsme to měli už rovnou jako postavený a vlastně bude mít klid od toho, že to tady bude muset řešit. A dokonce, počkej, když to uděláme takhle, bude to dobrý. Tak, počkej, aby ty trubky nebyly ve vodě. Když to postavíme takhle, ukažte, bude to fungovat? Nezabiju se? Hele, víte co, jak to prostě zjistit, jak když si lehnu, už nám tam teče voda. To je dobrý a počkej, hele, lehni si, už jedu. Už jedu, rychlost teda nic moc, jo. Ale hele, pohoda, pohoda, skočím, dopadnu, jo. A nejel jsem ani tak daleko, tak to je super. Tak to je super a počkej, ty, je už to otevřený, nebo to musím nějak otevřít? Jak to, že tam nikdo nejde? Jako rozhodně jim tam musíme postavit cestu, to je jasný. Tak hele, cestu tam máte, hele, a jde tam první, tak běž. Hele, už jede. A já doufám, že z toho budeš nejšťastnější člověk na světě, protože mě to stálo fakt hodně peněz, hele, a jak je na tom štěstí, no. No, jako on ten tobogán není zas tak dobrý, je to taková průměrná skluzavka, ale jako, hele, proč sakra ne? Ještě bychom mohli vymyslet jinou barvu, než takhle hnusně zelenou. Hele, a já myslím, že tahle ta barva je lepší, co mě zatím trápí, tak jako, jo, jezdí tady lidi, ale nejezdí jich tolik, jako, já nevím, proč jsou všichni nasáčkovaný tam vepředu, my budeme muset prostě hol to tady jako zařídit, tak aby měli víc důvodů se mít a jako chillovat, protože zatím jich tu za stolik není. Jako zatím aspoň takhle jim sem přidáme lavičky a tak, protože stejně to pak budeme, jak říkám, představovat. Stejně tady bych chtěl udělat prostě pokračování toho bazénu, ale hele, já myslím, že jsem fakt docela spokojený. Strašně jsme to tu od minulého dílu změnili, hele. Tady máme skvělý sprchy, tady máme prostě ten původní bazén, tady máme další bazén s docela OK skluzavkou, co jsem koukal, dají se udělat skluzavky, že jinak koukejte, tamhle to je vidět, tam má třeba ten trichtýř, nebo že jako skočí a dopadne do té vody. Je to fakt v pohodě. Co bych ještě chtěli změnit barvu tady toho, protože tohle je hnus ta barva. Ale tohle je výrazně lepší, si myslím. Výrazně lepší, chci, aby to bylo taky hodně barevný, no a hele, já jsem v pohodě. Hele, pořád nejsme hotovi ani zdaleka, tady pořád nám chybí k vyzkoumání tobogány, které budou uzavřený. Pak tady budou mít ty trapdoly, to je úplně, kde se propadnete a letíte dolů. To všechno musíme do příště vyzkoumat, protože toho chybí fakt hodně. No a hlavně koukejte, můžeme tady vyzkoumat ty steep, to jsou ty úplně příkrý, který to bude prostě šupa dolů, že šílená. Já věřím, že tady toho bude strašně moc. Tady toho bude fakt strašně moc ještě. Jo, ale já koukám, že my tady můžeme pořizovat i světla, který nám to tady krásně nasvítí jako jinak než předtím. Takže tady klidně my můžeme nasvětlovat ty tobogány a tak podobně jako fakt docela ve stylu. Což my hele klidně fakt můžeme udělat, aby jsme to tady měli takhle pěkný, tak to tady můžeme ještě takhle jako přes noc víc nasvítit. Jo, to je fakt pěkný. To je fakt pěkný. Hele jo, ty bazény máme nasvícený fakt pěkně a já myslím, že pro dnešek už máme opravdu hotovo. Zbytek znáte, pokud se vám dnešní video líbilo, tak rozhodně lajkujte, protože samozřejmě, že víc lajkujte, že pravděpodobně, že budeme pokračovat. Můžeme toho dělat ještě strašně moc. Teď už máme vymyšlenou tu infrastrukturu, máme stánky, máme posezení, máme to pěkný. Teď už se můžeme fakt soustředit na tobogány, nějaký pořádný rozšiřovat ty bazény a tak podobně. Takže těším se, že příště by to mohlo být zase úplně skvělý. Strašně moc se budu těšit. Já vám děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, vrhněte se do nějakého akvaparku a užijte si konečně, že venku je počasí a nemusíte být venku a můžete být doma nebo v akvaparku, to se vyplatí, mějte se krásně, čau.